Tak chceš bombonek? Andílku, dej tady bombonek. Tak jo, dostala jsi bombonek, tak ahoj, zase za rok. Ahoj. Co, vy nám taky řeknete básničku? Co? Umíš nějakou básničku? No, skvělý, tak si vem bombonek. A jak pak ty se jmenuješ? Simona. Simona, ukáž. Ty chodíš do který třídy? No jo, nechce se ti ráno moc vstávat, viď? No, tady to všechno píše, ale ve škole se učíš dobře, že jo? No, tak to je dobrý, ukáž dál. Jíš špenát? No, proč ne? Jak to, že nejsi? A co zoubky? Čistíš si pravidelně zoubky ráno i večer? Tak to tady udělají čertě chybu. Chásko nemitá! Daj! Tak, ty jsi nám chtěl taky říct nějakou básničku? Tak povídej. Mikuláš a Dupáno si jde to magie a zlobilý brambory a kdo by chtěl ještě víc, nedostane zvolení. Čerte, čerte, chlupatý, nechej pytel zavratý. Čerte, čerte, chlupatý, nechej pytel zavratý. Slibuju ti, slibuju, že už zlobit nebudu. Čerte, čerte, chlupatý, nechej pytel zavratý. No dobrý, tak si vem taky bombonek. Čerte, slyšel jsi to? A my jdem, tak ahojoj. Ahoj. Slibuju ti, slibuju, že už zlobit nebudu. Čerte, čerte, chlupatý, nechej pytel zavratý. Dobrý, tak Andílku, dej mu bombonek. Bude to lepší, viď? Jo, a brášku nezlobíš? Určitě ne? Zlobí tě, Kubíku? Máme ho vodný z opekla? Jo, jo. Ne, my tě tady ještě rok necháme, my ti dáme šanci. Hele, tady se píše, že neuklízíš. Hračky. Aja. Teda vy jste všechny stejný. Tak ahoj. Ahoj, Mikuláš. A tačka nezlobí? Ne. A že by... Oh, kdo by se s tím tahal, víš, čerta.